Tak já bych to viděl takhle. Že já bych odpoledne dělal, že mi šéf zavolal, že mám dneska pracovat večer a potkal bych se s tebou a tou tvojí kamarádkou před domem. Já bych se v garáži převlík za Mikuláše, ty za Anděla a ta tvoje kamarádka za Čertici. Můžeme se to takhle domluvit? Určitě ano, Strejdo. Celkem dost ráda bych viděla, jak se budou Sphinx s Bartym tvářit. Akorát, Simčo, prosím, ať to ta tvoje kamarádka nepřežene s kostýmem. Chceme, aby děti postrašil čert a ne hororová postava. Přece jenom víš, že Zoe je 5. Neboj, všechno to máme vymyšlený. Tak asi v 5 jsme u vás, jo? Takže přibližně za 4 hodinky. Výborně, to stíháme. Děkuju moc. Ahoj. Ahoj, Strejdo. Těšíš se na Mikuláše? Moc ne, Klaudie. Kdyby nepřišel čert, bylo by to super. K nám vždycky přijdou, řekneme jim básničky a písničky a oni nám nechají sladkosti a možná nějaký dárky. Uklízíme, je obídek. Tak se mi líbí, když je pořádek. Dále. Dobrý den. Dobrý den, paní Vlkovičová. Klaudie. Mami! Mami, přijede večer na nadílku babička. No to se ví, že jo, tak pojď, ať to stihneme. Nashledanou. Ahoj, děvče. Dobrý den. Omlouvám se, že ruším, ale je tohle třída pro 5leté děti? Ano, jste tu správně. Dobrý den, slečno. Vaše maminka mi říkala, že dnes si pro holky přijdete vy. Kio, Mio, máte tady ségru? První! To nebyl závod, Kio. Pojďte, kecalky, pojďte. Nashledanou, paní učitelko. Naschle. Počkej, až přijdeš na řadu. Ují. Rusty, Jennifer, Eris. Máte uklízet a ne tady dělat vylomeniny s ptakopiskem. To je otrava. Připomínám, že dneska chodí čerti. Není to otrava. Ne, není. Pojď, Jenny. A ségra, koukej. Hně. Aha, backflip. A teď ještě zpátky. Au. Tak příště. Jen tak jako mimochodem, Barty, víš, že jako všechno je namrzlý a že je asi -3 stupně pod nulou? A mohl bys si chytit angínu? Mohl bys chytit angínu? Ježíš, pojď. Je ti 20, seš ségra, ne nějaká maminka nebo něco. Je mu 16 a přitom se furt chová jako malý dítě. Paní učitelko, já mám strach, na mě zapomněli. Už jsem tu sama. Neboj se, Zoe, bráška se sestřičkou za chvíli přijdou. Ne, ano, ne, ano, ne, ano. No vidíš, už je tady máš. Tak Barty, Sphinx, o co se přete dneska? O tom, že jsem fakt dospělej. Chlapče, technicky za to nejsi. Je ti 16, ne? Takhle jsem to nemyslel. Ahoj! Ahoj, prcku.
Už mi tady chtěla začít brečet. Tak si užijte Mikuláše a ahoj, já už také budu muset odjet. Tak pojď. Naschle. Naschledanou. Barty. Jo, naschle. Tak jo. Děti, myslím, že byste měli jít ven. Ven? Vždyť tam mrzne. Tak si vezmeš šálu. Pobyt na čerstvém vzduchu ti neublíží. Ani vám, holky. Tak šup, ať už vás tu nevidím. Ježiš, pořád sekírovat. Ach jo. Ach jo, to když já jsem byla v jejich věku, tak jsem milovala, když jsem v zimě mohla být venku. Juhu, au! Zoe, jsi v pořádku? Jo, já jsem jenom zakopla. No jo, no, klouzačka je namrzla. Brácha? Zajímalo by mě, jestli my Lenoši půjdeme do nebe, nebo pro nás někoho pošlou. Pošlou. Ale nebude to do nebe. Dneska večer na tebe pošlou čerty. Viď, Zoe. Jo, jestli se nezlobil moc, tak třeba by tě brzo vrátili. Zoe, mně je 16, já už jsem starý na tyhle vaše prkotiny. Tak abys věděl, čertí návštěvě se dá předejít. Můžeš si na dveře pověsit snídkům e-mailí. A říká se, že to poznáš podle toho, že se k tobě chystají, že prej slyšíš šrachtání ve sklepě. A když si tam půjdeš sednout a toho čerta chytíš, no tak už tě nemůže odnést. Protože právě k těm hříšníkům si choděj napatlávat obličeje uhlím. Hele, Zoe. Já fakt nevím, kde na to tahleta vaše učitelka přišla. Ale Mikuláš je jenom lež proto, aby se děti chovaly slušně. To není pravda! Ale je. Mně je 16 a tobě je 5, takže poslouchej staršího brášku. No, ale jestli tomu věříš tak, jak chceš. Já bych klidně mohl vydržet až do večera sedět ve sklepě. A dokázal ti tak, že čerti nejsou. Tak jo? Počkej, cože? Ano, teď se s tomu v podstatě zavázal. Nebo se snad Bartíček bojí? Jdi do háje, Sphinx. Ne, tam půjdeš ty, společně s čerty. A hýbaj do sklepa. Ach jo, no tak dobře, když teda nedáte, holky. Uvidíme, kdo se bude smát naposled. Jenom si ještě vezmu videohru a něco, do čeho bych se tam zakous. Nepřehnali jsme to. Myslíš, že ho vážně odnesou? Ale ne, Zoe. Jak znám Bartyho, tak tam nevydrží sedět 20 minut bez toho, aniž by se bál. Uvidíš, že za chvilku přiběhne s tím, že tam byla moc velká zima. Tak pojď, jdeme dovnitř.
dveře do sklepa. Už jsou tady. Ahoj dámy, pojďte dál. Zlato, je tu Sinča. Ahoj teto. Dobrý den. Ty asi budeš Eva, že ano? Simona nám toho opravdu hodně vyprávěla. Kolik je cena jedné takovéhle mikulášské návštěvy? Obvykle 500 korun. Ale vzhledem k tomu, že jste příbuzní mojí nejlepší kamarádky, tak budu chtít jenom třeba 200. Dobrá, to se mi zdá moc hezké. Ani kuře zadarmo nehrabe, no ne? Já jdu pro peníze. Zatím se můžeme převléknout, tašku jsem vlastně nechala v autě. Tak já si myslím, že nám to docela sluší, ne? Moc, děvčata, moc vám to sluší. Já se jdu teda ještě do té garáže převléknout za toho Mikuláše. Zatím tady na mě počkejte. Kdybyste uslyšeli, že jdou děti, tak se schovejte. Já jsem zapomněla na uhlí. Evo, jestli chceš, tak ve sklepě máme hromadu uhlí. Můžeš si tam jít načernit obličej. Jo? Pak budeš vypadat jako skutečný čert? Dobře. A kde máte sklep? Tam je, takové dřevěné dveře. Díky. Tak pojďte, čerti, já jsem tady na vás připravený. Já se bojím. Ne. Halo? Proč je tady rozsvíceno? Koukej zasnout! Jo? Tak počkat. Halo? Že by tohle byly myši? Jo, je, myši, je, čert, a Tomáš! Co se stalo? Zdá se, že ve sklepě došlo k menšímu nedorozumění. Evo, promiň. Já jsem nevěděl, že seš to ty. Netrap se, Barty, já bych v tvém případě asi reagovala úplně stejně. Tak čertice je zraněná. Co teďka bude s mikulášskou nadílkou? Už se to nese. No počkejte. Myslíte, že vám andílek může dát nadílku bez koledy? Upřímně, paní, za dnešek jsme si asi každý vykoledoval dost.